Dobrý den. Někdo uvnitř je? Je to ta samá osoba? My si dovnitř vždycky najdeme cestu. Sleduj nás. Shledanou, brzy se vrátíme. Je zde někdo? Je snad čas na mé vystoupení? Slyším, že se někdo blíží mojí místností. Možná ne. Nikdy jsem tě zde předtím neviděla. Ty jsi tu nový? Pamatuji sice ve scénáři, ale existuje jedna naprosto podivná věc. Přijít sem. Zajímalo by mě, co člověka donutí strávit noce na místě, jako je toto. Odvážnost, možná zvědavost, možná neznalost. Pod hlavním stolem je malý prostor, který před tebou někdo udělal, aby se zachránil život. Budeš tam v bezpečí. Jenom zkoušej nenavázat oční kontakt. Brzy tohle všechno skončí. Ztratíš zájem. Až bude tvůj pomocník opět online, poví ti, že byl neúspěšný a že budeš muset systém restartovat manuálně. Také ti poví, že budeš muset co nejrychleji projít Balořinou galerií. Pokud budeš následovat jeho instrukce, zemřeš. Balor se na své jeviště už nevrátí. Ona tě chytne. Až budeš procházet Balořinou galerií, je ti pomalu, potichu a v klidu. Ona tě nemůže vidět a může pouze poslouchat tvé kroky. Pokud uslyšíš, že se jí slova zesiluje, Balor se blíží. Poslouchá tvé kroky. Stůj a buď v klidu a potichu a nic ti neudělá.